Pane Cepláre, jak moc ovlivnil vývoj zápasu ta rychlá branka, kterou jste inkasovali ve třetí minutě? Za mě neovlivnila. Za mě my jsme byli hrozně vystrašený prvních 15-20 minut a potom vlastně ta hra se srovnala, pak si myslím, že jsme byli chvíli lepší a já myslím si, že neovlivnila. Bylo to dobře, že jsme nedostali nějakou další, že kluci se z toho trošku potom dostali a za mě moc ne. Za mě to spíš ovlivnila. To slovo já to používám často, to je kvalita, protože my jsme se dostali do možností, do šancí, pokutový kop a tam prostě jsme selhali. Tam, kde Slávie ten gól třeba na 1-0 dala, uklidila přihrávku na druhý gól, krásný centr hlava, takže tam prostě my jsme selhali. V těch úvodních 15 minutách tam byl přehnaný respekt, možná zafungovala i hlava, mentalita hráčů, protože Slávie postoupila přes Sevillu, tak se možná zalekli velkého jména. Já si myslím, že jo. Já si myslím, že asi jo. Jsme se o tom bavili vlastně o poločase jenom chvíli, minutu, ale já si myslím, že tohle to tam fungovalo. My jsme chtěli hrát, jak jsme dali druhý poločas nebo posledních, já nevím, 25 minut v prvním poločase. Takhle jsme chtěli hrát od začátku a já si prostě myslím, od vápna k vápnu dobrý. Každopádně vám před zápasem vlastně zbylo to rozhoz kádru, hodně hráčů jste měl mimo. Jste na své zvěřence pyšný za to, že dokázali Slávě takhle zdorovat? Tak pyšný, já jsem smutný, já jsem zklamaný. Samozřejmě já vnímám, že nám chyběli 4 hráči, nemohli hrát, Antvi, pátej, 3 dlouhodobě zraněný, prostě z toho kádru, dneska by tady 8 hráčů hrálo, který nemáme, ale vůbec to nevnímám jako nějakou výmluvu, prostě tady jsou kluci, my trénujeme, budu říkat tak, jak trénujeme. Ve mně převládá pocit, já jsem prostě zklamaný, že jsme dneska měli uhrát lepší výsledek. O poločase si stěžoval Vladimír Coufal na to, že hřiště není pokropené, udělali jste to schválně? To hřiště je mokrý, tady včera na tom ještě byl sníh předevčírem, to hřiště pokropený je, to hřiště je mokrý, to hřiště je rychlý, to nevím, tohle je hloupost. Díky za rozhovor. Děkuju taky.